A pojď pankáč, jo! Ale makrony, to nic! Je tam hlavou! To dělaj, vole! Co to nechtěl? Tohle je pravý. Mámo! Zud to, ty kundu! Přístav! To je hej, přístav na tvrdého stavu. Já tam ploubě! Přístav na promoute, ti zabijem. Ne, jako... Ne, mezi náma, ano, pojďte. Já mám rozkývnout. Ne? Čuráku je. Všechno se zabil! Normální oku. Jari, ne. Chudák! Normální, jak debile jde. Já prostě zabiju. Teď se tak po něm máš, když vole železo, ty debile. No a co? No a co? Kurva, tak se uklidni, ty hantare jede. Ty jsi mě prostě... Držu mu. Pojď, pojď. Běž, užívej. Co? Pokud ten kopec vyběhnu, já jsem ho podpozoval, to nešlo, vole. Co děláš? Zabiju! To co tady nech zrovna. A kde to polož? Mrde. Tady ne, vole! Kopni ho do rypáku! Kopni ho do rypáku, normálně! Kopni mě. Pustím mě. Nikam nejdeš. Piče, ještě budu odvlat stavku. Co děláš? Pustím mě. Kuba odvalil! Pustím mě. Mám se nevím vystát ještě, nebo co? Jo. Ty kurvo, tě do kopu takým stylem, ty smrde. Stávaj. Jo, já ti budu pomáhat, ty kurvo, stávaj. Pičo, nekopl do hlavy, smrde. To bude internet. Ty nekopl do hlavy. Co děláš? Proč nejdeš buchnu, proč? Já už neuhnu. Tak, Pojď, počkej, nech ho, Kubo. ne, Nech, Kubo, nech ho, pojď mě buchnu. Dobře. Já už si neuhnu. Běž, najdeme. Ale držte pálky, teď za ním navrť. Držte pálky, ale Jaro. Já mu určitě vzát. Držte ti frajer. Ne, pojď mě buchnu tím. Tu desku. Tak pino, pojď sem. To je pás velké výšky. Banky. Zmrde, já si musím prát triko, ty pičo. Běž za pánem. Běž. Jde si. Běž. Jde si, no. Kurva. Běžte si. Pojď. Běžte si, no. Za pánem, tam je. Andrej! Pojď. Zastromej, ne, to ti nic neudělal. Ty kunda jedna. Ej! Kde? Ty máte Hajzlu. strom, do piči. Ty hajzle. Jdu. Banky, pojď. Kurva, tebu vždycky za spolupráci. Hej! To je já, ty smrdí, vole. Vydržu. Hajzle.